Dobrý den, mým dnešním hostem je moje oblíbená zpěvačka Eva Farná. Dobrý den, Evo. Dobrý Eva. Den, to bylo krásný přivítání, děkuju. Začnu tím nejaktuálnějším, to je nová písnička a klip s názvem Boomerang. Ale vznikalo to celé poměrně dlouho, asi rok. Jak to? No, to u mě je obecně takový problém, ono to všechno trvá. Já hlavně proto, že jsem chtěla vypustit dvě jazykové verze zároveň. A to proto, že většinou, když pustím tu jednu, tak místo toho, abych se měla radovala, že už konečně to dítě, který dlouho máte v sobě, vypustíte ven, tak najednou řeknete, ještě polská verze, ještě půl roku práce. Takže jsem chtěla to vypustit najednou, což se povedlo. A navíc si myslím, že to je dobrá písnička na léto prostě, že nemělo smysl ji vydávat na podzim, ale že je prostě ideální teďka na tenhle ten moment, kdy už máme venku hrozný horko. S kým jste spolupracovala na této písni? S Markusem Tranem, jako vlastně už na spoustu mých písničkách. Spolu jsme vymysleli tu hudbu a pak text s Robinem Králem, což je textař, který se mnou spolupracoval taky už na mé desce, ale ještě nikdy jsme spolu vlastně nevydali single, takže mám radost, že to konečně vyšlo ven. Je to hrozně talentovaný textař, takže mám z toho radost, že to dobalo takhle dobře, jak jsem si přála. V klipu se ohlížíte do dětství. Co ta nostalgie? Ono vlastně mě k tomu docela tlačilo to, že je to 10 let na scéně a že vlastně ten Boomerang má být takovou pozvánkou na podzimní dokument, který chystáme o těch 10 letech. Točili jsme to už víc než 2 roky a fakt jako koukáme hodně dozadu, takže je to taková pozvánka na to, co se bude dít na podzim. Takový trailer v podstatě v tom klipu. Co se ještě týká té tématiky, tak mi to hrozně, já jsem z toho hrozně nadšená, protože jsem chtěla vypustit ven písničku, která nemá takovou vztahovou tématiku a která tak nejí popisuje to, jak teďka se snažím žít. A to je přesně to, že když se chováte hezky, tak se vám to vrátí a věřím na to, to je taková trošku karma. Když se taky chováte špatně a jste nějaký jako jedete nějaké levárny, tak si myslím, že vás ten osud taky dohoní. Takže o tom ta písnička, já to by měla lidem vzkázat. Jaké máte zatím ohlasy, protože je teprve pár dnů na světě? Pár dnů na světě mám velmi pozitivní ohlasy, což jsem ráda, protože já vždycky s tou novou písničkou tak nějak zkouším trošku něco jiného. Ona je hodně moderní, trošku odchází od takového toho mého prvotního pobroku, takže jsem byla zvědavá, jak to lidé přijmou, ale myslím si, že hezky a už se těším, až to budeme hrát na koncertech, až uvidím, jak je to baví na živo. Pojďme ještě k tomu dokumentu, který bude mít tedy premiéru na podzim. Co nám o něm můžete ještě prozradit? Na co se můžeme těšit? Něco nám ještě řekněte. Musíte se těšit na to, že to asi nebude vlastně forma rozhovoru, nebo to, co jste už slyšeli ode mě mnohokrát, je to spíš dokument, který má ukázat a tak trošku i zavírat to moje dětství v tom dospělém světě. Protože 10 let na scéně, není to 30, ani 40, ani 50, je to taková jako první meta, ale pro mě strašně důležitá, protože tam zavírám právě prostě tu malou holčičku. Takže jsem chtěla lidem ukázat, jaké byly plusy, ale i mínusy toho, že jsem vyrůstala ve světě dospělých pod tlakem médií a tak dál a tak dál. A myslím si, že to tam jako bude hezky popsané. Je tam taky spoustu názorů jiných lidí na mě, na moji tvorbu. Je tam rozhovor s mými rodiči. Takové věci, které úplně jako jsem normálně nedovolovala. Vzala jsem kameru domů, ukázala, kde si chovám ceny a tak. Takže tam budou jako hezké momenty, které asi nejsou normálně k dostání. Kde vás teď v nejbližší době můžeme vidět koncertovat? Koncertuju 16. na Otvíráku, na ten se rozjemost těším, to je vždycky velká a povedená akce. A pak jedeme s takovým tím pobrokovým repertoárem a pak jedeme vlastně Metronom Festival, kde hrajeme před Stingem a hrajeme takový víc jazzovější repertoár, to znamená moje písničky, ale v jazzových kabátech a přijedou mi back vokalisti z Polska, budeme hrát i některé písničky polsky, takže to bude takový jako úplně jiný zase setup, řekněme. Dnešním hostem byla zpěvačka Eva Farná, na kterou se můžete těšit už tento víkend v Milovicích na Otvíráku. Hezký den.